Společný podnik dopravního podniku a Penty na vybudování metra D z Pankráce do Písnice vzbudil na zastupitelstvu hlavního města velké emoce. Více než 4 hodiny trávili zastupitelé diskuzí nad projektem a k žádnému konkrétnímu řešení se nedobrali. Za společný projekt se ale jasně postavilo hnutí ANO, sociální demokraté, TOP 09 a ODS. Myslíme si, že v podstatě jiná cesta v současné době a v současném stavu legislativy asi neexistuje. Jedná se o klasický PPP projekt. Metro D je potřeba propravit co nejdříve. Tento nástroj tomu pomůže. Zpochybňování serióznosti investora, to mi přijde velmi, velmi špatné. Tímto společným podnikem se soukromým investorem by se tedy ta výstavba urychlila. To znamená, hovořili bychom o 6 až 7 letech výstavby. V případě, že bychom tento materiál nepřijali, nebo rada jako valná hromada by se pro tento materiál nerozhodla, tak by to mohlo pro Prahu znamenat, že to metro bude možná za 20 let, ale možná také nikdy. Já tam vidím jasný souboj takového trošku levicového a pravicového přístupu, kdy ta pravice nemá problém kooperovat se soukromým kapitálem, což je v zahraničí naprosto běžná, ověřená cesta. Levice v tom přistupuje k tomu s nepochopitelnou presumpcí viny toho, že soukromý kapitál za všech okolností chce město okrást. Návrh, tak jak je v tuto chvíli připravený, vadí především Trojkoalici a Pirátům. Podle nich by byl podnik bez kontroly veřejnosti a byly by potlačeny i pravomoci města. My jsme nedostali žádnou analýzu nějakých právních nebo ekonomických rizik, které z toho společného podniku mohou vzniknout Praze nebo dopravnímu podniku. Neexistuje zatím představa, jak by mělo to okolí těch metr vypadat. A myslíme si, že město by mělo říct, jak chce, aby vypadal ten rozvoj v okolí těch stanic. Jsou tam špatně ošetřená pravomoce hlavního města Prahy. Je zcela vyeliminována kontrola veřejnosti. Nebude možné se na ty transakce dotazovat přes zákon o svobodném přístupu k informacím. A pro žádnou z těch transakcí nebude platit zákon o veřejných zakázkách. O tom, zda a jak společný podnik hlavní město a Penta založí, bude vedení města jednat nejspíš v dubnu. Lukáš Kubát, Televize Praha.